Tak a teď už konkrétní využití geometrických funkcí. Já vám v tomhle videu vysvětlím pouze sinus a pak další natočím pro kosinus a ostatní funkce. Tak, z minulého videa víte, že sinus je protilehlá strana ku přeponě. To je důležité, já to tady nechám zapsané pro ty, co se to ještě nezvládli naučit. Tak a teď, jaké existují typy příkladů na výpočet pomocí sinu? Buď to budete počítat velikost úhlu, kdy já zadám dvě anebo tři strany v pravouhlém trojúhelníku. Pokud zadám dvě, tak vy si tu třetí krásně umíte spočítat přes Pythagorovu větu. Nebo po vás budu chtít spočítat velikost přepony, kdy zadám jednu stranu a jeden úhel. Ten druhý vy si dokážete dopočítat pomocí pravidla pro součet vnitřních úhlů v trojúhelníku, které jsou dohromady 180 stupňů. A nebo po vás budu chtět vypočítat velikost jedné z těch dvou odvěsen, nebo klidně obě. Existují i příklady, kde kombinace tady těch věcí. Počítáte víc věcí dohromady. Tak, jdeme na to. První úkol. Vypočítejte velikost úhlu alfa pomocí sinu. Tak, sepíšeme ten vzorec, vy ho musíte vymyslet. Takže sinus úhlu alfa je protilehlá strana. Protilehlá k alfě jsou 3 cm. Ku přeponě. Přepona je vždycky proti pravému úhlu, takže 5. Vzoreček máme sestavený a teď jak se to udělá? Nejdřív tyhle dvě čísla vydělíte, takže to je 0,6. A teď potřebujete spočítat, kolik stupňů odpovídá těm 0,6. Většina z vás bude nejspíš na mobilu, takže já jsem si pomohla taky mobilem. Na mobilu úplně obyčejná kalkulačka, ale ta nám bude úplně k ničemu. Vy potřebujete kalkulačku, na které budou tlačítka ze sinus, kosinus, tangens. Ty jsou tady. Tak, tady to sinus, cos, tam to potřebujete. A to dvě nd, které nám bude přepínat mezi funkcemi. Tak, jak spočítat, kolik je tohle stupňů? Tady, protože počítáte stupně, musíte počítat arcus sinus. To znamená, vy zmáčknete to dvě nd, tím se vám objeví u funkcí sinus na minus první, kosinus na minus první, tangens na minus první. A to je to, co my potřebujeme. A počítáme sinus, takže zmáčknu to sinus na minus první. A pak tam zadám těch 0,6. Výsledek vyjde ve stupních. A kdybychom byli normálně ve škole, tak bych po vás ještě chtěla to převádět na stupně a na minuty, ale vzhledem k tomu, že to je teď takové složitější, tak my, moji žáci, budou zaokrouhlovat na celé stupně. Mně to bohatě stačí. Takže tady mi ten úhel alfa vyšel 36,8 a dál. Ta osmička mi tu šestku jedno zvedne, takže 37 stupňů. Úhel alfa, 37 stupňů a mám výsledek. Tak. Já po vás chci ale i druhý úhel. Jak na to? Teď už je to strašně jednoduché, protože znáte alfa, ta je 37. Znáte gamu, ta je 90, to jsem zadala pravý úhel. Tak tenhle krásně dopočítáte do 180, protože součet vnitřních úhlů v trojúhelníku je 180. Stačí vám, když od 180 odečtete ten pravý úhel a ten úhel, co jste spočítali. A vyjde vám beta. A nebo když byste si chtěli procvičit ty funkce, můžete i přes funkci. Takže zase, protože vysvětluju sinus, počítáme všechno pomocí sinus, napíšu, že sinus té bety je protilehlá, to je 4, lomeno přepona, to je 5. A použiju stejný postup, jako jsem měla tady. Takže 4 vydělím 5 a pak přes tu kalkulačku spočítám, kolik je to stupňů. Mělo by vám to tady vycházet přibližně stejně. Tím, že se tam hodně zaokrouhluje, tak to nebude úplně na desetinky, setinky stejný, ale v těch celých stupních by to mělo vycházet stejně. Tak, výpočet přepony. Zadám vám jeden úhel jednu stranu většinou. Vy si ten druhý úhel, pokud zadám ten špatný, který vám nebude k ničemu, tak ten druhý vy dopočítáte tady tím způsobem přes těch 180 stupňů. Takže tady mám 90, zadala bych třeba 42, sečtete, odečtete od 180, vyjde vám 48. Jo? Tak a teď, já po vás chci přeponu. Přepona je proti pravému úhlu, takže budete počítat to Cčko. A počítáme pomocí sinus. Sinus je protilehlá strana ku přeponě, takže vy potřebujete protilehlou stranu. Tu musíme znát. Já jsem zadala jenom tuhle stranu. Takže budete používat ten úhel, který je naproti, aby to byla protilehlá strana k tomu úhlu. To znamená, že použijeme těch 48 stupňů. No. Tak, sinus 48 stupňů je
protilehlá ku přeponě. Vždycky vám v tom vzorci, který tady sestavujete, musí zůstat jenom jedno písmenko. Tady nám zůstalo alfa jako jedno jediný písmenko. Všechno ostatní jsme měli čísla. Tady nám zůstalo Cčko jako jedno jediný písmenko. Tady mám stupně, tady mám číslo. Podívejte se, kdybych použila těch 42 stupňů, kdybych použila sinus 42 stupňů, tak bych měla protilehlou, to je B, lomeno přepona, to je C. A už tady mám dvě písmenka a to už mi nepůjde spočítat. Jo? Takže vy si musíte vybrat správný úhel k tomu počítání. Tak, co se dělá teď s tímhle? Musíme to spočítat. Sinus 48. Na té kalkulačce, tak, na té kalkulačce, když počítáte stupně přímo, když tam je 48 stupňů, tak už se nepoužívá sinus na minus první, ale používá se sinus. Já jsem tam před chvilkou měla tohle, protože jsme to používali ve vedlejším příkladu. Přepíná se zase zpátky tady přes to tlačítko to 2 nd. Takže přepnu, abych byla jenom v sinu a zmáčknu sinus 48. A vyjede mi dlouhatánský číslo. Tak a teď zase, moji žáci, my budeme mít domluvu, že tohle číslo budete zaokrouhlovat na 4 desetinná místa. To znamená, že tady ta jednička bude poslední číslo, který budu zapisovat a to číslo za nimi ještě o něm rozhodne, jestli ho nechám nebo jestli ho zvednu. Takže tady sinus 48 stupňů bude 0,7431. Hotovo. 4 lomeno C. Tak. Co s tím dál? Teď, když to mám takhle nachystaný, tak teď už řeším normální klasickou rovnici. V rovnici mám zlomek, toho se potřebuji zbavit, takže tu rovnici násobím Cčkem, tím se mi dostane na druhou stranu. Tady je krát C. Rovná se 4. Tak, a teď já chci to Cčko tady nechat, potřebuji ještě tohle číslo přehodit na druhou stranu, takže budu dělit. V podstatě, v příkladech, kde počítáte přeponu, dělíte tu odvěsnu, jedno to rameno, dělíte sinem z toho úhlu. Takže tím 0,7431. Spočítám na kalkulačce, kolik mi to vyjde. Tak a tady máme výsledek. A teď zase, moji žáci, domluva, všechny délky stran budeme zaokrouhlovat na jedno desetinné místo. Takže 5,3, ta osmička mi ji zvedne, takže 5,4. Strana C, 5,4 cm. Hotovo. Kdybych po vás v tomhle příkladě chtěla teď dopočítat to Bčko, tak pro vás bude asi nejjednodušší použít Pythagorovu větu. Pythagorovu větu, kdy vezmete B, počítáte, vezmete to, co jste spočítali, další stranu na druhou, odečtete tu kratší stranu na druhou, vyjde vám to Bčko. Jo? Tak a jdeme na výpočet odvěsny, poslední typ. Tak, zadám vám jednu stranu, jeden úhel, zase pokud budete potřebovat ten druhý, dopočítáte přes 180. A jdeme. Použiju těch 48, protože po vás chci spočítat Ačko. Sinus 48 stupňů je protilehlá, takže A ku přeponě, ku 6. Tak, jak se počítá tohle? Zase na kalkulaci spočítáte sinus 48 stupňů, já už to tady mám, takže si to jenom opíšu. To je stejná věc. A teď už mám zase rovnici, řeším rovnici, zbavuju se zlomku násobem 6. Takže v podstatě, když počítáte odvěsnu, tak násobíte sinus toho úhlu krát ta přepona, která byla zadaná. Spočítáme, kolik nám to vyjde. 0,7431 krát 6. A máme výsledek. A zase mi budete zaokrouhlovat na jedno desetinné místo, takže tady to vychází 4,5 cm. A máme hotovo. A opět, kdybych chtěla druhou odvěsnu, spočítáte to pomocí Pythagorovy věty. A nebo si použijeme zase funkci. Vám ji tady ukážu, aby jsme to ještě natrénovali. Tentokrát chci počítat Bčko a chci použít sinus. Sinus je, není vidět, sinus je protilehlá, takže hledám protilehlý úhel k té straně, kterou chci počítat. To je těch 42. Takže sinus 42 stupňů je protilehlá ku přeponě. Najdu sinus 42 stupňů. Zaokrouhlím na 4 místa. A pak jenom řeším rovnici. Násobím 6, abych se zbavila a vyjde mi Bčko.
Tak, doufám, že je to jasné. Příští video bude na kosinus.